Česká policie Praha 1, dobrý večer. Večer, já mám tady buď potičku na motorce v nárohu Žová a Oprkalová. Kola, tam pošlu hlídku, ať vám to sundá. Děkuji, děkuji. Je na sundání ta bota na tom našem vyhraženém parkovišti a podle mě, podle telefonátu, má frajer tak trošku... Bota na sundání na našem parkovišti, děkuji. 20 a 10, hele, teď kolem tebe, jestli jste ještě ty Washingtonce, frajer na motorce a měl by být nalitej. A kam jel? Teďka Washingtonka do politiky. No ten, co projel za váma, jede někam na magistrálu, ale já ho s tím nahánět jako... Jo, jede po magistrále, směr na dvojku. Je na křižovatce s Žitnou a jede směr Praha 2. Teď jsme Rumunská. Tak, zůstaňte stát, pane řidiči, předložte nám doklady potřebné k řízení motorových vozidel. Pokud jste požil alkoholický nápoj, tak nesmíte sednout na motorové vozidlo, nemotorové a řídit v provozu, že? Byl jste na to kolegy upozorněn, že jo, tak proto jste si ten skútr odtlačil z toho parkoviště. Já vás teďka jménem zákona vyzývám k tomu, abyste se podrobil orientační dechové zkoušce na alkohol. Takže já na radu mého právního zástupce odmítám. Na radu mého právního zástupce odmítám. Odmítáte. To znamená, že na vás bude pohlíženo, jako byste ten alkohol požil. Bude na místo přivolána policie, do úrovní policie České republiky a ta si vás k ošetření převezme. Jo? Já vám souhlasím, abych byla... To je úplně jedno, my to máme ze zákona. Takže nedávám si ale, vás, toto ale, může být použito jakékoliv dotazní. Může, protože my ze zákona jsme oprávněni nahrávat, pořizovat zvukové, obrazové nahrávky. Jo? I bez vašeho souhlasu to můžeme pořizovat a samozřejmě je to použitelné potom jako důkazní materiál.